Dobrý den. Máte zkušenosti s prodejem pojištění a už vás nebaví přemýšlet, kde seženete nové klienty? Jste zkušený obchodník, který bere své úkoly za své? Rád obchodujete a potkáváte se s klientem? Pokud si na všechny otázky odpovídáte ano, tak jste to právě vy, koho hledáme. Já se jmenuji Marek Zdražil, jsem oblastním manažerem pojišťovacích specialistů a hledám nového člena do svého týmu u nás UniCredit Bank. Co bude náplní vaší práce? Prodej pojistných produktů, aktivní oslovování našich klientů a administrativa, které se v této době vůbec nikdo nevyhne. Co vám můžeme nabídnout? Portfolio našich klientů, neomezenou výši výdělku, flexibilní pracovní dobu a hlavně kvalitní produkty. Pokud vás tato nabídka zaujala, tak se nám neváhejte ozvat. Budeme se těšit.